Vážení pařeny, tady je Michal nebo Dust a tohle je jenom takový malý úvod k videu, který právě uvidíte. Je to video, který jsem měl udělat, nebo který jsme měli udělat všichni noví příchozí do Kybernautu, takový představovací video a já jsem si řekl, že si s tím trošku pohraju, takže do toho šlo zhruba asi tak 5-6 čistých hodin, bylo to hodně práce, je to asi video, na který jsem strávil zatím nejvíc času a tak jenom abyste věděli, co to je a nedívali jste se, tak tady to máte. Takže mi pařeny, tady je Michal nebo Dust a dneska jsem tu s Dukem. To se ani nepředstavíš nebo co? Čau, až tak chraptíš? Tohle přece mluvím normálně. Ne, nemluvíš. Nicméně, teď vám ukážu pár klipů z mých let's playů, abyste věděli, do čeho jdete. Nečekejte od toho nic vážného, protože tak já prostě hrát neumím. Duku, můžeš to prosím tě pustit? A to znělo jako creeper. Ježiš. Já myslel, že je to skeleton. Ježiš, ty mají tak divný obličeje. Jak se vám líbí tohle, no? Wow! Jak to? Jo, ježiš, to je symetrický, až z toho přecházejí oči. A teďka... No, tady to tady vůbec takhle nemusí být totiž. Jo, já nemám tu. Mám sekeru. Naštěstí je tady jenom jedna možnost, kudy jít. Jak chci zpátky, proč nemůžu jít zpátky? Ježiš Kristus. Ježišmarja. Sakra, umři. To jsi tam byl jenom ty, kde ječím jako holka, tak to vypadá, že nic jiného nedělám. Děláš snad? Jo. Občas. Tak tady jsem evidentně ještě nebyl. Ježíš Kristus. A on dokonce vypadá jako Ježíš Kristus. To by se stačilo, ne? Všichni jsme si ujasnili, že ječím jako holka a můžeme na to v klidu zapomenout, ne? Kromě Minecraftu natáčím i ostatní hry a občas i nějaký ten vlog. Prostě rozstřílíme asi, ne? Jdem do něj. Hop, headshot, ty jo. Ty jo, ty dual jsou fakt dobrý. A to se fungují na dálku, to mě překvapuje. Ne. Já jsem si možná mohl vzít ještě nějakýho vývra taky, co? Co tady, jak to vypadá? Jak vy tady válčíte s nima? Já myslím, že to zvládáte dobře. Už vás mám vycvičený. Teď už snad víte, co vám nečekat, a pokud ne, tak je to Dukova chyba. Zájem. To je asi všechno? Chceš tomu ještě něco říct, Duku? Ne. Já jsem to tušil. K ničemu jako obvykle. Náfuka. Já jsem ani přijít nechtěl. Blbče. Hej, já to slyšel. Proč myslíš, že jsem to řekl na hlas? Víš co? Tak se tady ukončí sám. I'm Batman.